Ne, tady v tom jo. Dej si hele, je to dobrý. To je asi, to je fakt Franto. A zdraví. Je to prdele. Jsem tam zase, už tam nic nedávejte. Fuj, ta píše. Ale nechcete ne. Tak si to ale zrovna jak jsi Ne, já jsem spravil. já teď. Ty zmrde. Hele, víš co? Prostě, Kristýn, můžeš ti něco poprosit? Dej mu ještě jedno, dělej. Dej mu ještě jedno. Dej mu ještě jedno. Jo, dá. Dělej, dej mu ještě jedno. Krávo, fakt. A dělejte, já jsem chci tak jedno. No to teda ty žádnýho nedostaneš. Jo, ne, já chci tak jedno. To víš, jo. Chceš taky? To bude Chci, aby nepáskal ten Jak je vedle ty čuráček. koly? Chci vedle... Budeš grcat ty vole, uvědom si to. A těm Budeš to, já tebe nebudeš to uklízet tady. mrdám, já to ne. Ty máš tady panáka. Budeš si to uklízet, vole, posledně tvoje... Chci tak jedno. Dej máš s sebou. Teď máš kohu. Víš S co, magistrem. v životě jsem neměl Magistr. v životě jsem neměl žádný problém, že bych si to uklízel. Víte o tom? Tak dneska to bude poprvé. Nevím, Ne, protože on to udělal, ale vím, Terry, ale Vlastníma rukama. jestli mi věříte, Dostaneš To je na žádné? YouTube. jestli, To je na YouTube, kamaráde. Terry, Ale- Tady není to tady, nebo nekoukej. pro mě je to Terry, Já jsem ty. jestli mi Když věříš, pro mě... Ale Franto. dej mi jedno, proti němu. Úplně jaký to. Ne, víš co mě sere, já si to klidně proti němu dám a Dej mě si, sere pojď. to, jak on machre s tím a já si němu proti mám dát, tak už já víš co. Jo. Já nevím mrdám, dej mi to prosím tě. Ne, Jo? nemocnice Na je můj- však daleko nemocnice. Hele všechno, na můj zodpovědnost, všechno. Potom kapu, jo, to je všechno. Já ti to tam fláknu. Jsou frašky tady. Ho zabiju ti říkám. Český bod, až to vypiješ, Já ho vybrávám. zruším. Já ho zruším. Český bod, Zruším. Ne, já budu beznivo. Bere, jak to víš? Co vím? Jak to víš? Co Kdo je vidět? bude víc piči, já nebo Tady on? máš. Ty? Ty už jsi? Ty už nepij. Tak jsem. Tak si. Počkej, ale to je Jsi furt ředině. makrý, že Tady to máš. Ne, Počkej, dej Miško, to je to, dej to kytička. čistý. To mám Tady čistý. to má, ty Ne. vole. Ty taky máš. No, Ty půjdeš do Jo. sraček. dáme čistý. Nepojďte mi telefon. Ale Tak si ťuknete, ne? v životě ho nevezeš domů. Nic takového, Bere. Borec nakonec, sportovní Řekl noviny. mi, abych tomu. To nemám tady auto. Jedeš sám, ty zmrde. Já I mám. když ho rozslákáš, jedeš sám, ty čuráku. Ty pojď domů asi už zítra. Ten nálož. Je debilku. Je? Teď mě ještě vylecuje, ty. A cedím úplný hovno. Započti Dělej. za půl hodiny. To je teď